Nacházíme se v zastávce Kaskády. Ta se stala unikátní tím, že ještě jsem zavítala jakákoliv tramvaj. Rozhodl náměstek pro dopravu pan Adam Scheinherr o změně jejího názvu na náměstí Olgy Scheinherrové. Sakra, na náměstí Olgy Scheinpflugové. No a my vám odsud přinášíme 7. Express. Si nedokážu zapamatovat 2 jména. České dráhy mají nového generálního ředitele a předsedu představenstva. Představil jej ministr dopravy Martin Kupka. Předsedou představenstva a generálním ředitelem se stal 35-letý Michal Krapinec, který od loňského září vedl dceřinou firmu ČD Telematika. Krapinec nastoupí po Ivanu Bednárikovi, který ke konci února rezignoval. Nicméně ono takové řízení Českých drah není úplně běh na dlouhou trať. Za posledních 5 let se na pozici generálního ředitele vystřídalo hned 5 osob. Střelčeští radní schválili záměr na prodloužení dnes ještě neexistující trati z Kobylis do Zdib. Ta by měla nově pokračovat až do města Odolená voda. Díky zpracování studie na toto prodloužení bude moci být adekvátně uspůsoben terminál Sedlec. Kromě tramvají se v rámci spojení zmíněného terminálu s Odolenou vodou uvažuje i o koridorech pro vedení autobusů mimo okolní provoz, zvaných BRT. Z terminálu Sedlec je totiž prodloužení tramvajové trati plánováno ve směru na Líbeznice. V jiné části Prahy již skončil tendr na stavbu tramvajové trati. Prodloužení z Divoké Šárky na Dědinskou vybuduje Subtera za 840 milionů korun. Plánované zahájení prací je o letních prázdninách. Zahájení provozu o 16 měsíců později. Vedení města Plzně schválilo před 7 měsíci uzavření části americké třídy, která se nachází někde tímto směrem, pro automobilovou dopravu. Toto opatření zajistilo plynulejší a zároveň rychlejší průjezd vozidel MHD. Snížení hluku, prašnosti a zároveň nezpůsobilo kolaps dopravy v okolí. Zmíníme, že touto ulicí projíždí 12 linek MHD s 12 spoji a 24 tisíci cestujícími denně. V nejhorších kolonách nabíraly tyto spoje až čtvrthodinová zpoždění. Před tímto opatřením projíždělo americkou třídou 15 tisíc vozidel denně. To je srovnatelné s intenzitami dopravy třeba na pražském Smetanově nábřeží, které by konec automobilismu už také nutně potřebovalo. Praha začala připravovat další projekt na parciální trolejbusy. Tentokrát se v hledáčku ocitla linka 201, u které plán počítá s vedením trolej v přibližně 58% trasy. Cena za zakázku je 20 milionů korun. Za celý projekt se počítá 600 miliony korun. Párkrát jsme už Expressu zmiňovali rakouský Klimaticket, což je roční síťová jízdenka za přívětivou cenu, kterou se rakouská vláda snaží motivovat obyvatele k využívání veřejné dopravy a souvisícímu snížení environmentálních dopadů dopravy. Německá vláda představila měsíční síťovou jízdenku za 9 eur, ke které ji ale motivovalo rychlé zvyšování cen energií a pohonných hmot. Jednotlivé spolkové země budou toto opatření postupně zavádět. Oproti tomu Česká republika stále myslí pouze na řidiče aut a veřejnou dopravu pro určité skupiny cestujících dokonce zdražuje. Při cestování veřejnou dopravu ve Švýcarsku již nemusíte nosit žádnou ochranu dýchacích cest. Spolková rada Švýcarska tak ukončila 21 měsíců trvající opatření. V Česku zatím roušky v MHD bohužel zůstávají i přesto, že třeba v obchodě roušku nebo respirátor už mít nemusíte. Uvidíme, zda se dočkáme, že i naše vláda přestane tento druh dopravy znevýhodňovat. Také jste si všimli zvýšeného hluku v Praze? Na letišti Václava Havla začala oprava hlavní runway. Letadla tedy budou využívat vedlejší dráhu a přistávat přes město. Tento hluk si budeme užívat až do 1. července. Pokud jste tedy letečtí fanoušci, nemusíte k pozorování letadel jezdit k letišti nebo využívat webkamery. Stačí hledět nad sebe. Středočeský kraj nechává již po druhé posoudit z hlediska vlivu na životní prostředí plán na zbudování trolejbusové trati z Prahy do Brandejsa nad Labem. Dokumentace reflektuje připomínky dotčených oblastí a snižuje zásahy právě na území těchto obcí. Mnohem více kritizovaná trasa do Kostelce nad Labem je v dokumentu zmíněna jako uvažovaný projekt. U výluk proběhlo hned dvakrát předání štafety. Výluku na Rašinově nábřeží bez váhání vystřídala série výluk na Andělu. A výluku u nákladového nádraží Žižkov v Hbitě nahradila výluka mostu na Krajcárku. Ta potrvá déle než rok a znatelně rozhazuje linkové vedení v hlavním městě. Zmíněná výluka na Andělu je etapovitá, kdy první etapu v Nádražní ulici o této půlnoci rozšířila druhá etapa ještě o Lidickou ulici. Další etapy budou následovat po celý duben.
Zítra skončí pravidelná revize lanové dráhy na Petřín a o velikonočním víkendu bude tradičně mimo provoz metro C, opět v úseku Pražského povstání muzeum. A na závěr tu mám pro vás dvě pozvánky. První na narozeninový stream metrobusu. Ten se bude konat v pátek 29. dubna v odpoledních hodinách. A druhá pozvánka je na dobrodružnou jízdu s metrobusem, která se bude konat v sobotu 21. května. Bližší informace zveřejníme v následujících dnech, anebo už jsou teď dole v popisku videa. Ahoj!